Tak, jsme právě úspěšně přebrodili White Fork Creek. Paradoxně ráno bylo víc vody než včera večer, ale povedlo se, viděli jsme ráno 6 lidí, jak to přebrodilo jako nic, takže jsme šli taky do toho a jsem fakt rád, že to mám za sebou. Uběhlo asi tak 10 minut od mého brodu. Pořád se třepu. Já mám prostě z té vody úplnou hruzu. Přijde mi, že překonávám sám sebe každý den a jenom se děsím, co na mě ještě čeká tady v té sjeře. Každopádně jsem strašně zmrzlý, takže jsem všechny nechal za sebou a teď hajkuju chvíli sám, abych se zahřál, protože od pasu dolů necítím vůbec nic, ta voda je úplně příšerně ledová. Navíc je asi 5 ráno, takže něco po 5. Takže i venku je furt kosa. No, dneska máme v plánu dojít pod Pincho Pass. Nejsme si jistí, jestli to stihneme přejít, protože už je docela pozdě a furt je to myslím 4 míle. Takže to asi nestihneme a přijedeme ho zítra, ale opravdu nevím, co budu dělat, protože jsem zkontroloval ráno zásoby a mám zásoby fakt na 2 dny. A nevím, jestli to stihnu s takovou do města, aniž bych musel opouštět sjedu dřív, než jsem chtěl. Uvidíme, jak to dneska půjde. Já pořád ještě věřím, že se nám Pincho Pass podaří dneska přejít, protože to údajně nemá být nic hrozného, ale to říkali o tom předchozím Glen Passu taky a bylo to docela náročné, takže uvidíme. Důvod, proč jsme tak otálili s překročením toho potoka, nebo spíš řeky, bylo to, že kdyby z nás někdo uklouzl nebo ho vzal prostě proud, tak by se za pár metrů dostal do něčeho takového, pak do další kaskády, takže si myslím, že jako pokud neumíte dobře plavat ve White Fork, tak si myslím, že by to znamenalo jistou smrt. Další docela riskantní věcí tady na trailu jsou tady ty propadající se ledové mosty, kdy na první pohled vypadá docela pevně, ale nikdy nevíte, do čeho se můžete propadnout a jak hluboko. Tak je teprve 7 ráno, sníh ještě docela drží, takže jsme se rozhodli, že zkusíme udělat průsmyk Pincho Pass. Z jediného prostého důvodu, protože údajně není tak strmý při stoupání na něj a je údajně docela pozvolný, když se z něho leze dolů. Takže i kdyby sníh trošku povolil, tak by to furt mělo být bezpečný. No, uvidíme. Slyšel jsem i o Glen Pass, že údajně docela jednoduchý a nebyl teda, takže uvidíme. Tak je 8:45 a my se blížíme k Pincho Pass, což by mělo být někde tamhle nahoře. A zatím to jde docela dobře. Technicky to není tak náročné jako předchozí výstupy, takže věřím, že to zvládneme. Tak teď nás čeká poslední část. Tam možná vidíte stopy. Poslední výstup na Pincho Pass. Tak Pincho Pass nakonec zase tak lehký nebyl, protože sníh byl strašně rozbředlý. A museli jsme obcházet ty kameny a vytvářet nové trasy, což v rozbředlém sněhu není úplně bezpečné, ale myslím, že už jsme na vrcholu, takže jsme to zvládli.
večer, je tady asi 6:30 a já už se chystám pomalu do Pelechu. Kempujeme dneska pod průsmykem Mother Pass, který je někde tamhle za náma. Už jdu pomalu spát, protože zítra stáváme strašně brzo, asi o 2:30, aby byl sníh ještě zmrzlý, když tam polezeme, aby to neklouzalo. Jinak já jsem dneska měl svůj první meltdown, což znamená, že jsem to už psychicky neunesl a docela padala i sprostá slova, protože jsem se furt celé odpoledne propadal a prostě mě to štvalo, když to řeknu slušně. Kdyby někdo měl zájem vědět, jaké slovo jsem dneska odpoledne nejvíc používal, tak mi napište potom do zprávy, já vám to povím. Ale ti, co mě znáte, tak asi ví, co jsem říkal celý odpoledne. Ale neměl jsem moc náladu, takže jsem moc ani netočil, protože celé odpoledne jsme hledali trail, respektive jsme šlapali náš vlastní trail v rozbředlém sněhu, v hrozném terénu, takže fakt to bylo nic moc, takže z odpoledne moc videa nemám. Jinak už jste si všimli mojí krásné vychytávky na brýlích, co jsem si konečně nalepil, vždycky jsem to chtěl udělat, pak jsem na to zapomněl, takže tady má to, aby mi z boku nešlo do brýlí světlo, protože pak mě z toho bolí oči, když mám brýle. Takže to je pro dnešek všechno a doufám, že zítra to dobře zvládneme, ten výstup.